Takže vítejte u posledního partu, konečně jsem to řekl správně, Sharpy. No, konečně to není série, ale part, ano. Tutser part. A máme tady poslední misi, jmenuje se Home, neboli Domov. Na obrázku je Queenka, samozřejmě nemám ani tušení, jak se tam dostala. Samozřejmě nemám ani tušení, jak jsme to minule jako přežili, i když jsme to v podstatě nepřežili. Ale jdeme na to. Tak se ještě 4 sekundy počkáme. 1-0. Samozřejmě jsme nabourali do vlastně lodi, kterou musíme podletět, takže nám ty dveře určitě nebudou chybět. No, a těch 63 marňáků, jak jinak, co jsme nechali dole. Pečo, to je taková explozivná dekompresie. Ohoj, na no, pojď k němu, dobré. Super, předpokladám. Něco, co z nich zbylo. O. Oh. Ha. Vypadá to, že pilot? Get out of here, kid. That was... Once we breach Admiral, everyone in the hold is dead. That's an order. Počkej. Get out of here. To se dlouho přemýšlel. No tak jo. Tak, průze mrtvý. Ano, v normálních takových těch amerických filmech bylo se snažit zachránit tento, okej. How do we get out of here, Bishop? Winter! He's pinned, Reed! Find a way out of here with Bishop! Leave no man behind, right? I'll try to get him out while you guys find a way to open the airlock door. Teď jsme ho mohli zachránit. Čak ano, teda jsem snažil zachránit. I say we have roughly 8 minutes until Admiral breach. Wait! Don't argue! Go! Understood. Kde máme jíst? Já nevím. A nikde tu je oni. Tu je. Doktor. Je tu Queen. A ona hledá Unima. Nesmíš být vidět. Defeat the Queen! Čo? Wow. Jak se tam dostala? Co máme spravit, něco? Manuálně spravit něco s těma bednama. Pravděpodobně něco schodit. Jsme. Každopádně musí to být manuálně, ale nevím, co to je. Dobrý. Probáme to plat, my nějak šli. Jak to budeš možná? Já si myslím, že tady někde bude cesta. Možná hned tam hore. Ona je tak blbá, že tam furt hledá. Jo? Oh. Zino Nutro, Sharpy běž! Prečo? Prečo? Pošlo nás pozrať. Ale kam máme jíst? Počkej, dám radar. Dáme, no tam, viem, manuál reset. Ale prečo? Počkej, Sharpy, já ji odlákám. Běž to resetnout. Nebežím. Je tady se mnou. Oho, dobrý. No, čo jsem aktivoval, čo to bylo, nevím. Já mám něco. Musíš vědět. Moment za tebou je. Ale jen. Takhle. Hej. Co spravit teraz? 0 reset 2. Je na druhé straně. Dobrý, je furt tady takový. Běž. Mám 0 reset 2. Sharpy, běž. Ty jsi to nestih? Nestihl jsem to resetnout. Musím to. Ona to hledá. Prostě teda, jdi po těbe, pozor. Já máš spavě. Běž! No tak teďka. Jsem ty kráva volka. Po těbe s tímhle, jdem. Manuál reset 3. Spal to.
No, ježiš, tam malý. Já to jsem ho nějak to. Já se dám. Aaaa. Co dne? Za jiného případu by som proti králu nemal, ale... A v dlhý kost. Zhovat. A ono má podpětky. Normálně na podpětku pojď. Dobro. Proč jsi čtvrtý, něco jsem udělal? Jem. Okay. Tam mal jen. A sad. Právě má zabil. To neslyším rád. Žiješ ještě? Ještě ano, ale nestíhám. Nestíháš. Nestíháš. No! Oh, pomstím tě! Aha! Už to chápu. Tu si děláš srandu. To jako musím dělat znova, jo? Proč? Protože jsem vystartoval takovou plošinu, který má vyhodit z toho. No tak to nedám. Já jsem ho to vyhodil daleko pryč. Jo, já jsem nevěděl, co to dělá, ono to musím vrátit zpátky zase manuálně. To si děláš srandu, to náhodou ani náhodou sám nedám. A mali bychom to prostě vyhodit na to. Pojď. Aha. Pojď, můžeš další. Teraz, pojď. Jdi za tebou, ale pojď. Ahoj holka. Modrá oka. Nevím, či má zrovna modré oči. Já na holky to vždycky funguje. Aha. I když jsou... A jaký má zelené, tak je půjdou. Přesně tak. Musíš to umět, čárpy. Takže tady vůbec nejsem. Ano. To už to jde aktivovat rychle. Ale já tam nejdu, jako podívej se na tu ženskou. Největší baba, co jsem kdy měl, jako. Chtěla to krpat. Oh, vypadá to, že jsem se k ní choval špatně, pomoc! Ty máš opětky, když si podržná jen já. Svině tlustá. No právě, je to samé pozdě kože. Přece je pěkná anorektička, ale nemám ji rád. To je taká trojmetrová. Oh, lekárna. Oh. Oh, a helma, oh, dám si helmu všude. No, protože ani jednu nemáš. Máš len číko připuva na hlavě a... Jo. Jasný. Já tě příště pozvu na rande, nebo je. Co jste vytáhne? Pojď. To musíš být trpělivá holka, no. Já jsem na takhle rychlý vztahy nebyl. Tak, tamhle jsem, přesně. Ne, nechoď sem. Ale no tak. Jdeš na druhou stranu. No tam si mohl vyběhnout, na čeho budeš tady vzadu. Počkej. Halo? Halo? Jak se neotočila? To si děláš. Ano, přesně tamhle jsem. Ale ne. No, no, věci do ruky, co pozřeš. Upa, kam stojím? Co tam hledá? Čaranýmo! To byl dobrý nápad, nevím. To, běžíš za mnou? Ne. Dobrý. Kudá? Mám problém. Au! Myslím, že jsi na mě zasedla. Nejsem tady! Oh. No tak! Ale už víme, co robiť. Ano. To byl Metrik. No tak. To není fér. Oh. How you doing in there, Captain? Could use a magazine. We got 8 minutes, sir. I'm gonna find a way to get you out of there. Are you out of your mind?
Vieme, čo robiť. A ako on sa vyšpohol, proste. Ok, ja idem teda... ...stanu. Veď to na druhou stranu, no, pod lákovi. To by to mělo být easy. I can't risk opening the door with her still inside with her. Do you know how to use the cargo launch? It's from mid-air supply drop. Zkus to aktivovat, tady mám teďka tady. Tam, režim. The automation system is offline from the crash. Winter, you have to do it manually. Jde za tebou, au! Jde za tebou alien. Pozor si, dej. Jde. Je alien. Oh. Pravda mám druhý. Jo, zatím mě má ráda. Já jsem na ženský vždycky tahoun, jako co mám dělat. Au, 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 au. Chtějí mě i ty malý ženský, jako. No tak, já už jsem na velký, holky, nech mě. Aaaa! Šarpy? Mě dám čtvrtý. Myslím, že to budeš muset dát sám. No, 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 ne, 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 já tě pěkně zachráním. Je tam ale jen nad tebou. Pojď, pojď. Pojď, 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 hezky. Okay. Hej, kdo má to? Ta mě chtěla. No dobré, takže pane, ty jsem matkou. Ještě poslední. Tam mat... Počkej, počkej, počkej. Okay. Šarpe, musíš dávat pozor na moji holku, no. Nemá rád, když si někdo... Ale půjď na to restuji, ale to... Jako já se snažím. Tak to stojí, já nevím nic, no tak nič. Dobré, je to na tě, každopádně. Počkej, to natáhl, no ty tak to řeknu. Počkej, ale jsi tam postaví. Dobrož. Teď! Teraz. Ale... No, no tak... Tohle dobře. Roger that, sir. Pravý. Chci vystartovat a odletit prostě. Asi jen. Dobroš. Přebíhám vedle ní. Show off. On the other side of this door is Michael Whalen. The reason we're all here. We lost the Sulaco flight recorder. Weyu destroyed everything at the facility. We need him alive, and we need everything he knows. Agreed? O'Neill, I need you on this one, man. We can get these guys. Wow. Now wait, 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 before you shoot me, wait, just wait! Do you even know? Do you even know what you take away? Please, please, please don't do this. I'm just the face that runs the company. O'Neill, think about what you're doing. I'm done thinking. We got him, man. Just put the gun down. I can't do that. Someone has to pay for this. For Cruz. For Keys. For all the ones we lost. For her. Don't make me say her name. If anyone says her name, I swear to God, I will blow his head the fuck off! Please, don't shoot. Do not speak to me, you sack of shit! Can I speak with you then? Bishop, get the hell out of the way, man! No. I'm not playing around, Bishop. If you don't move, I will shoot right through you. No, you won't, because Bella wouldn't want you to. I said, don't say her name! Bella. O'Neill, shoot him. Hicks, what?
O'Neill, you're supposed to shoot him. This is how it's supposed to happen. Stand down, Corporal! Don't do it, O'Neill! Oh, thank you for not killing me. Whoa! Oh my god. I just shot you, God. We needed him! Look again. That wasn't the real Waylon? Negative, Corporal. But how did you know that wasn't the real Waylon? You said we need to find out what he knows. 13 weeks and 4 days they had me. Spent hours a day in a room, torture after torture. Some days I could barely take it. When there's only two of you in the room, you notice when the other guy ain't breathing. Why not keep him alive? Because he would kill every one of you the first chance he got. That's its function. Bishop? I can download any data he has. This is a special model. We might get lucky. Speciální modul. Má nový USB. Asi. Nemůžu se připojit na ně. Strčit na jeho prstu. Dumb question. Incredibly sorry. You ready, Bishop? It's already downloading. Please give me a moment, Winter. Nový USB jsou fakt pěkně nechutný. Is this gonna work? It'll work. How do you know? You lost a girl too, right? Yeah. Me too. It has to work. Bishop, are you okay? Please tell me we got something. Anything. We really need a win here, man. Winter. Takže těch 63 mariňáků jsme nechali fakt za sebou. Možno. No, bojová hudba. Myslím, že budeš tě volat, čo? A titulky, takže rád tam, že nie. Skvělý. No, hrali jsme hru, výborně. Každopádně úžasná hra. Až na pár věcí, které mi trošku nedochází. No, například ty checkpointy, alebo... No, to jo, ale jako proč jsme nechali 60 mariňáků za sebou? Oni nepřežili? Počka, oni nepředítli na ty jedný malinký lodičce? Všetky 63? To je divný. Každopádně jsem čekal úplně nějaký epický fight prostě na té lodi, tyjo. Prostě jakože mariňáci proti mariňákům a pak se budeme probíjet někam no, a... Ale ten fight s Tokvinkou byl taky jakože dost divný, že na konci jsme ho katapultou vystřelili Looney Tunes style. Mhm. A pak zase comeback. Jsem tady zpátky. No. Zahra... Kaťa, bič. Každopádně hru jsem si hodně užil. Ta hororová část, co tam udělali, to byla výborná. No ano, to mohli vás taky dopravit něčeho. Každopádně začátek se mi zdál takový jako pomalej. Prostě jakože šlo to. Ale ten prostředek té hry byl prostě úžasný, si myslím. Mm-hmm. Tam to nahradili jako velice a tady ten konec. Konec se trošku to, no, nedotáhli si myslím. Jakože mohlo by tam být jako pár otázek, se mi tam jako zůstává a nějak jako super. Každopádně ta poslední mise je taková fakt jakože už jenom bossová, no, vyloženě. A jako a příběhová jako doložení. A musím se podívat na tu dvojku, jak to je s tím Hicksem, protože si myslím, že on odletěl z Ripleyho v lodi, ale nejsem si teďka jistý. Tak to dvojku hovoríš? Hovoril jsi o jednotky alienitů. Ale o jednotce... Už je to tady zase. Šerfy, prosím tě. Tyhle ty... diskuze si necháme na Jindři. Tam bychom mohli udělat celý ty events, jo. No tak můžu robit jako talk show, alebo talk show, ano, uděláme živý vstup. No tak samozřejmě. No samozřejmě. Pozveme všechny naše kamarády. No to bylo, tři. Plná myšlenost, musíme začít. No, začít naberat nějaký. A každopádně děkuji všem za sledování a uvidíme se. No, tak stahujeme to. A já si ráno v práci musím dát kafe a... prostě to nejde, že jo? A teraz, čo je důležitější? YouTube alebo kafe? Káva, ne, samozřejmě na vás neseru, že jo? Ale pro kávu, potom.
Ale druhá je, oni mi platí. Já bych jinak si nemohl dát tu kafe, šo, bez toho. A ti mi platí za to, že si dáváš kávu? Ano. To je? Vždycky, ooo. U mě vždycky vypadám tak spokojeně, tak mi musí to zaplatit. já chci vědět si něco na konci těch titulků. To vždycky zajímá. Třeba v Half-Lifeu tenkrát byl, myslím, nějaká, na konci dvojku, že tam byla nějaká bonusová ukázka. Hej? No, já jsem se díval na hodinu prostě na titulky, abych viděl asi 30 sekund prostě nějaký jakože speciální ukázky. A tak některé hry mávají také, že mají v podstatě zase nějaký rychlejší preskoč, třeba scrollovat, nebo page down. No, ale myslím, že to pak nedostaneš. And? A vždycky na konci filmu, vždycky tam čekám tu hodinu, vždycky, jo, dobro, už to bude, už to bude. Každopádně jsme nejeli autíčkem, což jsem byli hodně. No, no, ani raz. To má nasrali. Já jsem si chcel zajazdit na volačom a... Ale plameňové to si užil. Jo. Málem si spálil trošku. Tak bylo iba občas. No, iba občas. Furt. Ale že si neumřel. No, že si neumřel, no. Jsi nejsi tak hezký už, no. Ale Queence jsem se furt líbil. Takže tam mě zabila v podstatě leva. Nevím, tak. Jak prej jenom, jde za tebou. Ale nejde. O, šerpě to mělo, bylo jako pěkně hnusný mě tam nechat s Queencou samotnýho. Tak to si chcel. Pozri, proč se ti nepáčilo? Že jsi hrozný pesimista. Čo to má s tím? Naprosto nic. A, výborně. Ale prostě je to argument na všechno. Lebo pesimista. Mám použít ten kanonový argument. Starbase? Nie. Ten, který měli na těma. Ne. To by muselo být plus 18 a to se neplatí. Protože já bych musel argumentovat tím, co jim argumentuju kanále a to mi nešlo. Čiže hlavně prosím, to nebrač. No. Sakra, ty titulky jsou nějaký hrozně dlouhý. Additional connect art, additional concept, bla bla bla. Concept art. Myslím, že toho ještě bude veľa, ještě tam ani nedali ty všelijaké firmy, to loga a toto hento. To je bolest. Hudba. Technical art. A to, co na tom robilo v podstatě? Tak je to Sega, no. No ale nic to tam hlavou hore tvárou pizza, pozri si to. Ne. Kuká tak mimo obrazu do hlava. A jo. Umírám. Z čoho? Z toho, jak je to dlouhý. Jesse Mackey. Video, web manažer, blá, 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 jedu, jedu, jedu. Function manažer. Manažer, blá. To bude part 20 minut k titulku. Mm-hmm. Enjoy! Čisto, čisto, bude part. Jako jestli na konci nic nebude, tak to rozflákám. Tak to nie, ještě musím robit ten druhý let's play. Ne, rozflákám to. Make Edens. Foresight, Peter Chen, a Peter Chen. Peter Chen? Chen ne. Jako dlouhý holky vysoký nejsou špatné. Pokud teda mají stejně rukou, vole, jako ty.
Kurva. A nevolá zase Drik. Konec. Konec se blíží. Konec. Už tady vidím, sponzory. Pojď. Manažer, marketing. Pojď. Tak to je zase preč. Special thanks a sponzory, no. Zatím nic? Monster Energy Company. Zatím nic? Ještě nic? To ještě potrvá. Furt nic? Whisperantly. Pojď! No tak! Počkej. Druhý konec? Tyhle fakt se znamená, že present any actual event. Person, place, entity. Hej, jako, co to je za hovadinu? Ty máš 2 killy, 0 asistů, 0 ping. A jsi lepší jak já, teď já mám 2 killy, 1 asist, jako, jak to jako do prdel počítá? Jo, 20 bodů? No, jako... To jsem ještě k tomu uprhl. Nejenom, že tady čekám hodinu na nic, ale on mě to ještě... Ne. Leave. Dobře. Tato hra mě nemá ráda, chápu. Každopádně děkuji za všem za sledování. Myslím, že ty titulky trošku zestříhám, protože nechci, aby se někdo chudák díval tak na tuhle celou část. Jo, jich tam nechám. No jo, dobře, takže jestli někdo chce trpět, koukněte se na pesimistického, hnidopichného. Vypadne tak se čest.